Tyjadalma byla bohyně a tomu také odpovídaly její schopnosti. Pořád ale měla některé lidské vlastnosti. Pomáhala všem jen tak? Byla Jackovou milenkou? A co znamenalo to, co říkala na perle těsně před svou přeměnou? To všechno se spoustou dalších informací se dozvíte, když dokoukáte video až do konce. Tyjadalma byla tajemná věštkyně, voodoo královna a také Kalypso uvězněná v lidském těle. Když byla ještě volná, tak se zamilovala do námořníka Davyho Jonese, protože i přes svou nesmrtelnost sobě měla smrtelnou krev. Jonesovi dala bludného Holanděna a s ním i povinnost převážet ty, kteří zemřeli na moři do posmrtného života. Protože Tyjadalmu Jones opravdu miloval, tak souhlasil, že na pevninu bude moct vstoupit pouze jednou za 10 let, aby se s ním mohl vidět. Když však po 10 letech služby Davy Jones přišel na pevninu, tak tam Kalypso nebyla, protože byla proměnlivá a nestálá jako moře. Zklamaný a naštvaný Jones se tak domluvil s prvním bratrským sněmem a ukázal jim, jak Kalypso zbavit její moci nad mořem a spoutat ji do lidské podoby za pomoci 9 dolarů. Toto svázání skrotilo moře a uspokojilo hněv Davyho Jonese. Jediný způsob, jak Kalypso osvobodit, bylo shromáždění všech 9 dolarů, jejich spálení a provedení rituálu. 9 dolarů už mám. Ty se potom spálí a někdo musí odříkat: Kalypso, propouštím tě z lidského těla. Tyjadalma procvičovala svoje kouzelnické dovednosti už od doby, kdy byla spoutána. Našla se spousta námořníků, kteří mohli vyprávět své příhody s touto kouzelnicí. Během 10. let 18. století již byla usazena ve své chatrči na Kubě a byla známá jako mocná voodoo praktikantka po celém Karibiku. Později vrátila Jackovi oko Stoned Eyed Sama, čímž mu pomohla vyvolat ducha Montezucomi, který porazil ducha Hernána Cortéze, který se snažil ovládnout Karibik. Více o tomto příběhu najdete ve videu, které je právě teď vpravo nahoře na kartě. Při setkání na lodi Barna varovala Jacka, že viděla něco v jeho budoucnosti a že by se měl vyvarovat Cortézovi truhly. Ano, tušíte správně, jedná se o tu truhlu, ve které bylo ukryto 882 zlatých mincí, které způsobily posádce perly prokletí. Naše záchrana se blíží! Někdy poblíž tohoto setkání také Jack dostal kočičí hračku, díky které mohl proměnit Constance Malior z kočky zpět na člověka. Mimochodem, na kočku byla proměněna právě Tyjadalmou. Během Jackova hledání amuletu slunce a hvězdce Tyjadalma objevila v bažinách u Louisiany, aby si promluvila s Jackem a Fitzwilliamem Daltonem III. Poradila jim, aby našli zlatý drahokam, ale samozřejmě chtěla za tuto radu platbu. Problém byl ale v tom, že věc, kterou chtěla, Fitzwilliam ztratil. Nevíme ale, o co se konkrétně jednalo. O pár let později pak od ní Jack dostal kompas, který ale nesloužil jako každý jiný. Neukazoval na sever, ale na to, co daná osoba chce nejvíce ze všeho. Kompas, co jsi se mnou směnil, ten tě k tomu nezavede? No, možná. Jednou za Tyjadalmou zavítala vzácná návštěva, a to faraon Taharka z ostrova Kerma. Ten chtěl lék pro svého nemocného syna, prince Anibu. Tyjadalma lék měla, ale nebyla by to ona, kdyby za něj něco nepožadovala, a tak se musel Taharka vydat hledat předmět, který by s Tyjadalmou směnil. Předmět nakonec našel a získal tak lék pro svého syna, ale zanedlouho poté byl zabit během útoku nepoctivých pirátů. Během souboje byli všichni členové jeho posádky zabiti a lék byl zničen, takže princ Aníba zemřel. Tyjadalma také v tuto dobu potkala piráta Jamese Sterlinga. Také potkala Jacka Sparrowa, se kterým se pravděpodobně stali milenci. Jejich vztah je nám ale neznámý, ale podle toho, co říkal Jack, můžeme usoudit, že to byl právě on, kdo ho ukončil. Budu rád, když mi do komentáře napíšete, co si o vztahu těchto dvou myslíte. Já tě přece poznal. Ale méně, než jsem chtěla. Když začal Shadow Lord ohrožovat Karibik se svou armádou, tak Tia poslala svého zombie Alexe, aby ukradl mocný elixír Shadow Gold. V Karibiku se povídá, že ještě mocnější než Lektvar by bylo, kdybyste klikli na tlačítko odebírat. Mise se Alexovi povedla, ale místo toho, aby lahvičky dal nejmocnějšímu pirátskému vůdci, tak je rozdělil mezi téměř všechny vůdce. Tyjadalma tak sobě do New Orleans přivolala Jacka, dala mu jednu z lahviček a vysvětlila mu, jak získat i ty ostatní. Také přikázala Alexovi, aby se přidal Jackovi do posádky, aby za pomoci telepatie a tohoto zombie mohla s Jackem komunikovat. Později se pak teleportovala na Černou perlu, která právě plula ve Středozemním moři, a zjistila, že Jack vyplýtval poslední lahvičku. Naštvaně se pak teleportovala zpět k sobě do chatrče na Kubu. Ke konci 20. let 18. století si vybudoval Jolly Roger obrovskou armádu nemrtvých, aby se pomstil Jackovi za to, že se stal pirátským vůdcem. Během této války se spousta pirátů vydávala za Tyjadalmou pro rady a pomoc.
Ta jim dávala vůdů, panenky a podobné magické talismany, ale výměnou za to vždy chtěla nějakou službu, jako byla například získání krokodýlích zubů. Těsně před začátkem války proti pirátství se pak u Tyjdalmy objevila i Angelika, dcera nechvalně proslulého piráta Černovouse. Ta chtěla zjistit tajemství světského rituálu, který byl potřeba k využití moci legendárního pramene mládí. Postup se dozvěděla výměnou za prsten zlodějů, který dostala od Jacka při jednom z jejich prvních romantických setkání. Tento prsten se k ní ale nakonec zase vrátil, protože ho od Tyjdalmy Jack v druhém díle ukradl a později ho při hledání pramene mládí Angelice vrátil. Jsi ty moje zlatíčko. Spoustu let potom, co se cesty Jacka a Tyjdalmy rozešly, se za ní Jack vrátil, protože ho pronásledoval Kraken a on potřeboval poradit. I když ho Tyjdalma ráda viděla, tak mnohem více byla nadšená z Williama Turnera, který ji okouzlil. Jack na Vela začal žárlit a tak radši hned přešel k záležitosti, kvůli které sem přišli. Protože posádka Perly věděla, že Tyjdalma bude požadovat platbu, tak přinesli opičáka Jacka, který byl díky krádeži mince z Cortezova pokladů nesmrtelný. Tyjdalma zodpověděla Jackovi otázky a když zjistila, že má černou skvrnu, tak mu dala sklenici hlíny, která by mu zaručila bezpečí před Davem Jonesem. Když se byl zeptal, kde Holanděna najdou, tak hodila Tyja krabými pařáty, ze kterých vyčetla polohu této lodi. Vy zase můžete hodit tomuhle videu like. Znamení osudu. Jackova posádka se ale do chatrče zanedlouho vrátila, protože Kraken poslal do říše Davyho Jonesa Jacka i černou perlu. Tyjdalma pravděpodobně věděla, že se to stane, a tak posádku informovala, že ví, jak dostat Jacka zpátky do říše živých. Rozhodli se tak vydat na konec světa i s Tyjdalmou, ale protože potřebovali kapitána, který tyto vody už zná, tak jim Tyjdalma představila Hektora Barbosu, kterého oživila a už s ní nějakou dobu bydlel. Když se do říše Davyho Jonesa úspěšně dostali, tak byla Tyjdalma za pomoci svých sil schopna přikázat krabům, aby perlu dostali do moře. Chytrák Jack je blíž, než si myslíte. Čtvrtý bratrský sněm se sice rozhodl, že Kalypso nepropustí z jejího lidského těla, ale Barbosovi se podařilo získat tolery všech pirátských vůdců a za pomoci Raggettyho, který pronesl slova. Kalypso, propouštím tě z lidského těla. Propustil Kalypso. Těsně předtím, než se Tyjdalma začala proměňovat, jí byl prozradil, kdo řekl prvnímu bratrskému sněmu, jak ji uvěznit. Davy Jones. Pokud o bratrském sněmu chcete video, napište do komentáře sněm. Poté se začala Kalypso zvětšovat a když přestala, tak shledala dolů na Barbosu, který před ní se zbytkem posádky poklekl. Vyslechla Barbosovu prosbu a pak vykřikla hlubokým hlasem. Když tato slova přeložíme z francouzštiny do češtiny, tak znějí. Přes všechny moře najděte cestu k tomu, kdo mě neprávem pohřbil. Kalypso se pak změnila do tisíců malých krabů, kteří se sesypali na černou perlu. Svůj hněv pak ukázala tím, že vytvořila vír a příznivé větry do plachet pro piráty i východoindickou obchodní společnost. Když byl Davy Jones poražen, tak se počasí znovu uklidnilo.